Veňku. Víš jak já nosím vždycky to suplování, to, jako tady. No včera jsem tam byl zase. A zase. No terciální. Oni tam běhali. Řvali jako divá zvěř. No. To je skutečně stydno za mě. Když jsme bývali mladý. Hele, nejdeme mi na život. Já nevím, vidíš ty lidi? No vidím, vidím. Hele, Zdendo, vidíš tamhle vzadu? Jak je tam to červený světýlko? To vidím, vidím. Jak bliká? Vidím, vidím. A jak je u něho napsáno, že bije? Vidím, vidím. Dobrý, živej přenos znamená, viď? To už jako asi jedeme na život, co? Asi jo. Tak jo, připrav se poslat. Dobrý den, milí diváci. Vítáme vás u speciálního dílu Prostřena. Dnes učiteli Sedlčanského gymnázia. Přesuneme se. Co děláte, že to budí ty vždycky tleskají? Už 20 let je to prostě. Přesuneme se do Jesenice, protože naší hostitelkou bude paní Radka Janouška. Dnes pohostí své kolegy z kantorských řad. Kdo to ale bude, to ještě netuší. Vítejte prosím naši milou se omlouvám, mě zrovna v kumbálu vykrystalizovala modrá skalice. Schválně, Petře, vzoreček. Prosím. Hosté se bohužel ještě nedostavili a proto se zatím podíváme na vystoupení tří kvinta, septima a mohu se jít připravit čtvrtá ová sekunda. Thank you.
takže k tabuli půjde. Ale, Jirko, teď jsme v soutěži. Zkoušíš až ponová věce. Ponová věce, síla zvyku. Přidat trošku toho medu. Kdy začíná mezi našimi diváky velmi oblíbená část našeho pořadu Šmejděníčko, šmejdění. Jo, Nintendo, co by se zdal dneska? A tak třeba párky. Jo. Já si dal taky, no, to je vídeňský a... Tyjo, normálně, nebudeš tomu věřit, ale šel jsem z obejváku a tam krásná mapa. Fyzicko-geografická, krásně barevná, zachovalá a aktuální. To byl kus, ty brďo. Já jsem myslel tu mapu. Jo. Musím tu rapu pochválit. Krásně si to tu zařídila. To topení jak umístila. Ideálně využila to, že má ideální cirkulaci vzduchu. No to je pravda, je to úplně skvělý, to je úplně nádherná ukázka, že matematika dává smysl a všechno dává smysl díky matematice. Jo, už se začíná mít percentuální poměr na výplatku. Asi mám plat. A co by ses tak dneska dal? No, mám chuť na primu. A první G. A co bys dala ty? Já bych zase dneska na dnešní menu uvítala třetí OA a první OA. Asi by se měl jít připravit. Nikdo mě nenutil plavat. 9 z 10.
začátku mě trochu zamrzelo, že jsme neměli nic cizokrajného, ale potom, co jsem dostal z Prazedu 12 a knedlo lepřezelo, mi došlo, že na světě stejně není nic krásnějšího. Dávám 9 z 10. Radka se vyvařila krásných 37 bodů a tím se dostává do čela naší tabulky, to je úžasné. Vařečka a bion. Radka to je. Já se omlouvám. A tak dlouho jsem to trénoval. Nic, uvidíme se zase za rok. A protože bude škola. Dva místa.